Já mám hlad. Jedl si před 5 minutama. Hele, co kdybych si vzadu ukrojil kousek síra? Nezůstalo by u kousku. Čemu úřad vnitřní bezpečnosti potřebuje kamion plnej síru? Ty neznáš vládní sýr? Pomůžeme jim, ne? Čau, kluci. Dámy, vy zrovna hoříte. Ne, to my. Já se bez boje nevzdám. Je retardovaný. Klíč je v kabině. Bacha, zasekávaj se brzdy. Ahoj, jsem agent Ševet. Asi vám zabavíme kamion. Sakra, nemůžem nikomu říct, že nás unezbělo. Řeknem, že to bylo 75 minut. Máme v autáku zbraně a oni nás platí za sýry. To není Ty sír. to říkáš. Co ty na to, Guy? Bude ti to stačit? Bůže mi Americe.